Ahoj. Takže tahle ta modrá kráska, která tady dneska leží přede mnou, se jmenuje Fireface UC, je od výrobce RME. A když je to takový malý cvalík půlrakovej, tak uvidíme, že toho umí docela dost. Klasický rák, odnímatelné lžičky, docela bezvadný madla, který chrání i vstupní potenciometr. Otoční ovladač. Čelní panel, zadní panel, první dřív dopředu. Pak kombinovaný neutriky, nástroj a mikrofon, dva nástrojový. Potom otoční knop, který má nekonečnou dráhu. A jak funguje? Karta má hodně parametrů, umí toho fakt dost. Takže takhle listuje mezi parametry, třeba úroveň vstupu 1, úroveň vstupu 2 a tak dál. A když chci některý z nich změnit, jednou kliknu, jsem uvnitř, měním hodnotu a opětovně kliknutím jsem zase zpátky. Dvousegmentový displej, trochu škoda, byl by lepší alfanumerický, ale budiš. Potom tady máme diody. Jedna sada diod ukazuje přítomnost digitálních signálů na vstupu výstupu, druhá sada diod ukazuje aktivní MIDI vstupy výstupy. A nakonec tady vpravo máme výstup 7-8, který slouží zároveň jako sluchátkový. Šikovná věc, určitě se hodí. Zadní strana. Zbytek analogových vstupů, zbytek analogových výstupů, konektory in-out pro digitály, máme tady SPDIF a DAT World Clock. Pak tady máme MIDI, to je šikovná věc. Konektůrek vypadá jako PS2 a ke kartě dostáváme takovouhle redukci, která mění tohle pětižvíka na 4 samičky, docela rozumně popsané. Potom tady máme USBčko a napájení. Velká výtka, tenhle vypínač je dost nepoužitelný. Když mám kartu v raku, jak se k němu dostanu, a když ji mám na stole, blbě se zapíná. Ale budiš, teď se podíváme na to, co nás osloví v počítači. Pojďme se podívat na obrazovku. Výrobce nám ke kartě dá 3 základní aplikace. Ovládací panel, který měním za základní věci, to znamená, když se podíváme na první záložku, velikost bufferu, samplovací frekvenci, a ta je možná, tu je možné měnit i po jednotlivých krocích. Je vidět, že tahle karta už fakt patří do luxusní třídy. Gain, když se podíváme na kartu, na neutrikový stupy, tak teď zapnu fantomový napájení, už svítí žlutá ledka. A zase zasnem. Potom tady máme nezbytnou www stránku. Zajímavá věc, ale hodně komplikovaná. Mixpool. Ten mixpool začátku vypadá hodně složitě, hodně náročně, ale dá se na něj zvyknout a je poměrně hodně pochopitelný. Nebudem si popisovat, snad jenom, že celý nastavení možný ukládat do 8 presetů. Tady mi bliká 7, kterou jsem před chvílí vybral, ale změnil jsem ji. Blikání upozorňuje na změnu. A poslední aplikace, ta je trošku složitější, úplně nejvíc, je tahle matice. Je to virtuální propojka, něco jako PatchBay a zároveň Mixpool, která spojuje všechny vstupy na levé straně se všemi výstupy na horizontálu. Zelené políčko znamená, ukazuje, že tady právě mám propojku a když budu hýbat potenciometrem, tak uvidím změnu dané hodnoty. Když kliknu, tak vypnu, zapnu spojení. Když budu mutovat, spojení se objeví červenou barvou. A zase šikovná věc, která nám ukáže, v jaké high top třídě se pohybujeme. Když matrixu klepnu na propojku a změní se shiftem na modrou barvou, znamená to, že se otáčí fáze v daném propojení. Super věc, kterou nám žádný analog neumožní. Můžu spojit jeden vstup do více výstupů zároveň a zároveň můžu měnit ještě úroveň pro jednotlivé z nich. Bezvadná věc, bez degradace signálu. Zkusme si kartu zapojit. Dva standardní konektory, pojďme dát třeba sem. 5, 6. A pustíme si něco muziky.
Vidíme, že všech, a slyšíme, že všech 8 výstupů pracuje na plný obrátky. A pokud muziku pustíme a podíváme se sem na náš pult, což uděláme teď, zase bude patrné, že LED metry pracují jak mají. A pokud bych si chtěl hodně pohrát se softwarem, tak si můžu změnit nastavení, konfiguraci, propojky a atd. Pojďme do finiše. Tahle karta, ač je takový malý mazlíček, tak to umí nebývalé mnoho na svůj rozměr, ale samozřejmě k luxusním cenám, k luxusním možnostem patří i luxusní cena. Nedá se nic dělat, ale myslím si, že je adekvátní. Má určitě v té své třídě na 20 000 hodně konkurentů od Motu nebo od Steinberga, ale myslím si, že na aplikace, kde potřebuji do málo místa dát hodně funkcí, určitě obstojí. Má ještě bráchu Fireface 400, který používá v souladu se svým názvem FireWire rozhraní. Co je na ně ještě zajímavé, že se můžou spojit tyhle karty samozřejmě dohromady a velmi dobrá věc, může se používat i ve standalone režimu, může se používat jako samostatný mixpult, což je prima v doprovodu s tím, že tahle karta umí MIDI implementaci ovládání všech kontrolerů, všech prvků. Takže má neimplementovaný Mackey protokol, takže pokud vezmu nějaký ovladač, který umí tenhle protokol, rozumí si s ním, tak můžu využít tenhle ten jeden MIDI pár právě na dálkový ovládání standalone zvukové karty. Já si myslím, že to by mohlo stačit pro dnešek, díky. Těším se a mějte se hezky. Ať to hraje, ahoj.